Šanci na některou z medailí ve čtyřboji. Teď už pozor, Marit Lenstrová určitě má ambici na celkovou medaili. Je to velmi dobrá závodnice na 1500 metrů. Proti ní další Holanďanka Jorien Voorhuisová. Lenstrová je zatím třetí ve čtyřboji po dvou disciplínách. Voorhuisová čtvrtá. Ovšem Lenstrová má před Voorhuisovou velmi výrazný náskok zhruba 3,5 vteřiny. A vzhledem k jejich výkonnosti by si tenhle ten náskok minimálně měla udržet, možná ho ještě zvětšit. Lenstrová v téhle sezóně už zajela minutu 57 na 15 stovce, Voorhuisová minutu 59, takže Lenstrová je favoritkou i téhleté jízdy a měla by tedy Lenstrová si upevnit po téhleté jízdě průběžnou první příčku ve čtyřboji. Takže souboj dvou nizozemských závodnic tady už se bojuje o některou z velkých medailí. Lenstrová zatím pomalejší, ale je to teprve první necelé kolo. Jak vidíme, jak jsou lepší závodnice, že od Karoliny Erbanové, že už se rozjíždí třístovka pod 27. Předtím má závodnice rozjíždí mezi 27 a 28 a tady už je to o vteřinu rychlejší hned po 300 metrech. metrů, Lenstrová už je nejrychlejší, 29.6, to poslední kolo, 56.43, průběžný mezičas. Holandský souboj. Tak zatím nejrychlejší čas Falkenburgová, 2.01.49. Pokud Lenstrová to tempo udrží, tak by se mohla dostat k tomu času někam ke dvěma minutám. 31.1. Tak bude to někde na hranici. Bude na hranici dvou minut určitě. Voorhuisová si myslím, že ta se po dvě minuty nedostane. A zajede tak 2.01 bych předpokládal podle výrazu, kdy jedou do poslední. Takže celkem to vypadá podle papírových předpokladů. Marit Lenstrová plní tu roli favoritky v téhleté jízdě. Poslední rovinka, budeme sledovat ten čas. V každém případě Lenstrová půjde na první místo a bude to hozená rukavice těm závodnicím v poslední jízdě. Lenstrová 2.00.95. Nakonec i ona v tom posledním kole hodně zpomalila. 33.4. Dostává se na první místo a myslím si, že možná čekala trošku lepší čas. Možná, že čekala, ale tam bylo vidět v posledních 200 metrů, že už to nebylo takový, to bruslení už byla hodně tuhá, takže i do cílové rovinky, jak jela, tak už nebyl ten skluz tak dlouhý, už to bylo takový strnulý a jeli, prakticky obě závodnice jeli poslední kolo o dvě vteřiny pomalejší než to předchozí.